vám něco ukážu, to neuvěříte, že tohle není kuře. Já vlastně posuzuju kvalitu měst podle toho, kolik je tam řetězců rychlého občerstvení. Tohle já žrát snad ani nebudu. Ahoj, tady zase Plešatý hovado. Jak jsem posledně říkal, že nejsem úplně fanoušek mekáče, tak u Burger Kinga je to trošku jiný. A je to z jednoho důvodu. Oni tady totiž prodávají něco jako umělý maso. A já vám k tomu řeknu víc. Já mám totiž takovou představu a hrozně se na to těším a věřím, že jednou to bude, že prostě do počítače zadám, že mám chuť na něco jako hovězí, konzistenci kuřecí, no a zároveň to bude mít nutriční hodnoty jako mrkev. No a Burger King se tomu trošičku přiblížil. Pojďme dovnitř. Tak, tady mají něco jako nabídku plant-based, jo, a dalo by si říct, že je to něco jako umělý maso. Takže, pojďme na to. Začneme plant-based Whopper. Dnes ne, dáme si jenom ten burger. Tak. A taky si tady dáme plant-based nuggetky. Tak, tomu si dáme omáčku. A to je všechno. Proč to nefunguje? Jo, dvě omáčky si mám vybrat, aha. Tak si dáme ještě curry, protože barbecue mi tady moc nechutná. Tak. Tak, jenom pro zajímavost, plant-based Whopper stojí 125, plant-based nuggetky 9 kousků stojí 119. Tak se koukneme, kolik stojí normální verze. Tak, normální Whopper je za 109, takže náhražka masa je malinko dražší. A když se podíváme... A normální nuggetky s dvěma omáčkama stojí 119. Takže to je stejný. Super. Tak a je to tady. Ze všeho nejdřív naglovat ruce, to je jasný. Bez toho to nejde. Tak. Takže, jak to vypadá? Tohle je teda Whopper Rebel. A jenom abych teda něco řekl k tomu masu, jo. Koukněte se, ono to vypadá vlastně úplně jako normální Whopper. Když se kouknete na to maso, tak vlastně nepoznáte na první pohled rozdíl. Otázkou je, jestli poznáme rozdíl na chuť. Burger King uvádí, že to vlastně není ani veganský, ani vegetariánský, ale spíš je to takový krytí, protože jako z masa to určitě není. Já mám totiž veganský věci hrozně rád, jak nemůžu mlíko. A vidím něco, že je veganský, tak mám jistotu, že tam mlíko nebude, takže... Za mě jako veganský věci super. Já mám fakt veganský věci rád. Protože ta intolerance na mléko fakt není občas sranda, jo. Takže jak vidím, že je to vegan, můžu to jíst, mám z toho radost. Tohle teda veganský není, ale mlíko by tam být taky nemělo, pokud se nepletu. Jo, Burger King uvádí, že je to 100% Whopper z 0% masa. Skoro z 80% je tam nějaký pšeničný nebo sojový protein nebo něco takového. Ale zvláštní je, že prostě fakt vychytali tu konzistenci. Pojďme to ochutnat. Já prostě nevidím rozdíl. Za mě tohle pecka prostě. Já fakt nevidím rozdíl. Já vám něco ukážu. To maso. Já utrhnu kus. To je prostě úžasný. Já doufám, že ta kamera zaostří. Že to prostě vypadá jako maso. Že nemáte pocit, že jíte hrášek. Když to trhám, tak to prostě se trhá stejně jako tohle. A jasně, on ten Whopper je plný omáčky, cibule, okurka je tam, takže to vlastně samozřejmě přebije tu chuť, ale pojďme ochutnat to samotný syntetický maso. Je trošku víc hořký. A je tam nějaká chuť navíc, ale kdyby vám to nikdo neřekl, že tohle není pravý maso a neskoumali jste to, tak prostě na to nepřijdete. Podle mě to úplně geniální, to je prostě boží. Prostě maso. Za mě je to fakt luxusní. A to mě Burger King teda neplatí, jo.
Zatím, doufám. Ale kdybych chtěl, já se klidně ozvou. Co mě ale překvapuje, jsou nutriční hodnoty tady tohodle. Když se podívám na aplikaci kalorické tabulky, tak do těch kalorických tabulek dám normální Whopper. Tak mi to říká, že má 274 gramů. Tak, a jaký je tady poměr? 27 bílkoviny, 35 tuky, 45 sacharidy. Dáme screenshot, jo, aby jsme si to zapamatovali. Tak. A tady teda se píše, že on je o 15 gramů. Že má o 15 gramů víc. A 24, 31, 51, jo. Uděláme teda ještě screenshot a dáme si to vedle sebe. Tak. A tady teda vidíme, že doopravděnský Whopper má 35 gramů tuku, 27 bílkovin, 45 sacharidů a ten na té rostlinné bázi má 24 bílkovin, 31 tuku a 51 sacharidů. Takže to je podobný. No. Já bych jako čekal, že tam si jim podaří dostat víc bílkovin a méně tuku, méně sacharidů. Ale asi by pak ta chuť nebyla tak vyvážená. To je škoda. Na tomhle si myslím ještě zapracovat, jako by mohla věda. Tomu já hrozně fandím, fakt. Po úspěchu nemasového Whoppera přišel Burger King s něčím úplně geniálním. Plant-based, nebo jak tomu říkají? Plant-based nugetky. Znamená zase nugetky na bázi toho stejného pšenično-sojového proteinu. Jo. Vám něco ukážu, to neuvěříte. Že tohle není kuře. Prostě nejde poznat. Prostě když si k tomu dáte omáčku, tak to prostě fakt nepoznáte. No jedna věc, proč já nejím maso? Většina nebo nejím maso? Já jím maso, ale nejsem úplně jako vyloženě karnista nebo milovník masa. Většina lidí nejí maso, protože miluje zvířata. Pozor, já nejím maso, protože mi některé zvířata se úplně jako nelíbí. Ono, když se podíváte na prase, jak se to válí, jak je to špinavý, jak je to prostě, v jakých podmínkách je to chovaný, to vás prostě přejde chuť na, já nevím, co se dá být z prase, to je slanina, šunka, hamburger a jedno. Kuřata asi na tom nebudou o moc líp. No, ono konec konců, já když jsem viděl, že hranolky se vyrábí z brambor, který jsou jako fakt hnusně zahrabaný do špinavý hlíny, tak si mi taky přestal jíst, jo, ale to je jenom tak na okraj. Nicméně, tohle je prostě pecka. Pojďme udělat jednu věc. Já ten nugetek takhle vezmu, oloupu ho a miluji strouhanku, abych třeba mohl jíst strouhanku samostatně. Moje babička dělala vždycky ze zbytku strouhanky takovou placku, my jsme mu říkali doma kodítek, jo. Vejce, mouka. Ale jako člověk, který říká, že domácí vaření je ekonomický nesmysl a že bych zakázal kuchyně, přece nemůžu přijít za manželku a říct, prosím tě, udělej mi placičky a v restauraci to nedělají. Takže. No možná by nějaká restaurace mohla začít dělat placičky ze strouhanky. Takže já jsem tady ojet. Tenhle ten nugetek. Prostě ono to je, jo, ono to má prostě konzistenci toho masa, dívejte se, jo. To je prostě maso, kvůli kterému neumřelo zvíře. To přijde super. A pozor, já jako neodsuzuji jedení masa, naopak, já jako si rád občas dám maso. Ale přijde mi super, že je prostě alternativa, jo? Že prostě máme možnost koupit si něco. Tohle si myslím, že je ten správný směr. Je geniální. A ani o tomhle teda, oni tvrdí, že ani tohle není vegan. A zase si myslím, že je to třeba o tom, že to smaží stejným oleji jako třeba ty nugetky. A takže už by to nemohlo mít tu nálepku vegan. Nevím přesně, jak to funguje, jak moc jsou vegani nároční a jak moc cimprli.
ale prostě nemá to teda nálepku vegan. Ale mléko by to obsahovat nemělo, teda aspoň doufám. Někde jsem četl, že nějaký startup, který umí vyrábět právě syntetické jídlo ze vzduchu a že tomu umí dát jakoukoliv chuť, jakoukoliv konzistenci a nevím, jestli i nutriční hodnoty. Mně by se fakt jako líbilo dávat si křupavou bagetku s majonézou a slaninou a aby to byl třeba 60% protein. Bych pak nebyl tak vyžraný. A jestli to bude někdy fungovat, tak za to budu platit zlotem. Zlatem. A zlotem se platí v Polsku. Pojďme se znovu podívat na kalorické tabulky. Plant-based nuggets Burger King. Dáme si teda 100 gramů, ať to máme. Tak. 762 kJ, 6 bílkovin, 10 tuků. To je docela tučný. 16 sacharidů, to taky není úplně dobrý v poměru k těm bílkovinám. To není jako žádná sláva. Pojďme se podívat na normální nugetky. Burger King kuřecí nugety. Řekl bych, že ty pravý kuřecí jsou překvapivě nutričně vyváženější, jo. Že mají teda víc energie, 1066 versus 762. Ale ty umělí mají jenom 6 gramů bílkovin, tady ty mají 12 gramů bílkovin. A ty umělí mají 10 gramů tuku, tohle má teda 13 gramů tuku, což ale není taková tragédie, když je tam jednou tolik bílkovin a sacharidy. U těch skutečných 21, u těch neskutečných 16. Ono je tam všeho trošičku méně těch živin. Není to tak sytý jídlo. Ale ten poměr je teda lepší v případě těch skutečných kuřecích. Ale to nevadí, tím si nebudeme kazit radost. Pamatujete, když jsme točili u Mekáče, když jsem hledal bezdomovce, kterýmu bych dal to jídlo, který jsem nesnět, tak tady bych si objednal klidně ještě jednu porci. Ale tady to píšou. Tady se píše plant-based patty powered by the vegetarian butchery. Vegetariánský řeznictví. Tady bych se zastavil. Spousta lidí vyčítá vegetarianům a veganům a říká, ale proč jako váš hamburger jmenuje hamburger? My když si dáváme škvarky, říkají karnisti, tak tomu taky neříkáme ovesná kaše s přichutí škvarku, jo? Nebo ovesná kaše na živočišné bázi. Prostě tomu říkáme škvarková pomazánka. Tak proč vy, když si dáváte něco, proč tomu říkáte hamburger, proč tomu říkáte šunka, párky? Já vám to řeknu. No to není o tom, že by lidi neměli rádi tu chuť toho masa, nebo že by prostě odmítali masné výrobky. Ale co je spousta lidí, kteří stejně jako já, prostě se jim to úplně nezamlouvá, že to prostě pochází z živočišné výroby, a zároveň prostě tu chuť požadují. Já si myslím, že to není pokrytectví. Naopak prostě, hele, tohle je super. Prostě nugetky a neumřelo ani jedno kuře. Budeme se podívat do KFCčka, co nabízí. Tak a než se pojedeme podívat, co vlastně nabízí třeba KFCčko, tak vám řeknu, že právě teď jsme v Plzni. A v Plzni jsme proto, a teď se budu trošku stydět, že v Karlových Varech nemáme Burger King. Já mám Plzeň rád, jo. Plzeň byla vlastně jedním ze dvou měst, kam jsme s manželkou uvažovali, že se z Prahy přestěhujeme. Nakonec to vyhráli Karlovy Vary. Ale Plzeň je úžasná v tom, že jak ve Varech říkám, že mi to jako, že mi tam jako zhýčkanému ex-Pražákovi skoro nic nechybí, tak v Plzni zhýčkanému ex-Pražákovi nebude chybět vůbec nic. Už jenom to, že tady mají Burger King, mají tady Subway, což ne, Subway tu nemají, mají tu Boulevard. Což my třeba nemáme ve Varech a jezdím tu Dodo, jo, takže ona Plzeň, takže ona Plzeň je velice příjemný město. Je to prostě velkoměsto bez kompromisu se vším, co k velkoměstu patří. Když chcete třeba dětem kupovat, když třeba chceme dětem koupit boty a my kupujeme jenom barefoot, to znamená něco jakože ve stylu ergonomický boty bosá noha, jestli to správně chápu, tak ve Varech to není tak jednoduchý. Tady v Plzni, Beránek, vyhlášený obchod. Sakra, teď mi to došlo. Já říkám, že Plzeň je super, protože tu mají Bagetery Boulevard a Burger King. Já vlastně posuzuju kvalitu měst podle toho, kolik je tam řetězců rychlého občerstvení. To je geniální. To si nechám patentovat. Ale ne, i tak musím říct, že Plzeň je hrozně fajn, hrozně dobře se mi tu řídí a jsou tu hrozně příjemní řidiči.
A já zase hrozně moc často používám hrozně, jak mi někdo vytýkal v komentáři. Takže Plzeň mám rád, ale Karlovy Vary mám samozřejmě radši. Bydlím tam, je to lázeňské město, salon Evropy. Pojďme se podívat konečně na to KFCčko. Tak, jedeme do KFC. Asi už jste poznali, že nejsme v Plzni, ale jsme ve Varech. Říká se o varském KFC, že je to jedno z nejhorších. Ale my se tady jdeme dneska zeptat na rostlinný hamburger. Dobrý den, prosím vás, chtěl jsem se zeptat, máte nějaký rostlinný maso, něco jak má třeba Burger King to, plant-based, nebo něco takového? Ne. Ne, nic, všechno je normální maso, nějaký třeba burger s nějakou náhražkou není. Bohužel. Dobře, děkuju, nashledanou. Nashledanou. Takže nemají. Tak, asi jste pochopili, že jsem si natáčení rozložil na dva dny, protože sníst během jednoho dne takhle rychle po sobě tolik věcí z fast foodu, to by bylo i na mě moc. Každopádně ještě nám zbývá jeden fast food z velký trojky a tím je tam tada, Mekáč. Tak jdeme. Ale už to tady na nás svítí, že mají nějaký veggie. Veggie burger, veggie wrap a veggie salát. No tak když jsme u Burger Kinga zkoušeli ten hamburger, ten Rebel, tak tady si dáme taky veggie za 109 korun. Tak, dáme si pryč sýr, klasika. A super, potvrdit výběr. Tak, tři věci. Za prvé, si to s ním venku. Hlavně proto, abych o tom jídle mohl povídat, co chci, protože tam je spousta lidí a ve Varech už jim začínají lidi poznávat. Takže to je jedna věc. Druhá věc, ať vás nestraším tím podlitým okem, si dám sluneční brýle. Protože poslední dobou toho stříhání, ať už pro hovado nebo pro klienty, bylo nějak moc, takže moje oči trpí. No a za poslední, tak jak to mám rád, před každým jídlem dezinfekce, protože bez ní mi prostě nechutná. Tak a teď se do toho pustíme. Tak, takže je to obrovský teda, je to fakt veliký, je to těžký, je to hrozně těžký. Koukněte se na to. Vypadá to pěkně takhle na první pohled. Nicméně, já když už jsem viděl ten obrázek na tom kiosku, na tom displeji, tak tam už je podstatný jeden rozdíl. Já vytáhnu to maso, nebo respektive maso, no. Koukněte se na tu placičku, jo. Já ji takhle roztrhnu. Co to do p***e je? Co to k***a je? Ty vole, tady jsou kousky, to je snad brambora, ty vole, tady je nějaká mrkev, hrášek, ty jo, co to dopí? No, to nejde. Co to k***a je? Tohle já žrát snad ani nebudu. Burger King se prostě snaží udělat chuť, konzistenci, aby všechno vypadalo, aby všechno bylo skoro k nepoznání. Neříkám, že je to k nepoznání, ale snad tam je. A Mekáč, prostě největší fast food, udělá ty vole tohle. Prostě koukněte se na to, to je prostě nějaká obalená, hnusná, blemcová placka, která prostě s masem nemá nic společného. No nic. Jdeme to ochutnat. Já ochutnám nejdřív jenom tu placku. Chutná to teda daleko líp, než to vypadá. Ale jak říkám, tohle prostě není žádná náhražka masa, to je zeleninová placička. Když chci zeleninovou placičku, nepůjdu do Mekáče. No nic,
Ochutnejme to tak, jak to je. Ta chuť prostě není vyvážená. Tím, že prostě tady je hromada zeleniny, ještě ta zelenina je taková trošičku bez chuti. A to poznám i já, postkoviďák. Tak prostě v kombinaci s tou další zeleninou v té placce, to prostě není dobrý. Není to něco, pro co bych si zašel, tyjo. Na hamburgeru je boží to, že máte housku, nějakou omáčku, spoustu zeleniny a pak maso. Ale když máte housku, omáčku, zeleninu a zeleninu, to prostě úplně ztrácí význam. Paradoxní je, že když vytáhnu tu placičku, tak nechutná tak strašně. Ale prostě v kombinaci s tou houskou a s tím vším ostatním, prostě není dobrý. Já nemít hlad, tak to tady nechám, jako, ale já fakt po předchozím ochutnávání v Burger Kingovi, kdy jsem neměl moc velký hlad, ale chtěl jsem to sníst, protože mi to bylo líto, tak dneska jsem přišel trošku vyhladovělej schválně, abych měl ten apetit. Ale za mě Mekáč absolutní největší prohra. Ještě ochutnáme jednu věc. Tohle je houstička se zeleninou a tatarkou, nebo nějakou máčkou. Takže moje rada je, pokud nechcete jíst maso, nechoďte do McDonaldu. Pokud jdete do McDonaldu, dejte si normálně Big Mac. A když už byste si z nějakého důvodu museli dát tohle, tak sníste zvlášť placičku a zvlášť housku. Tak, pojďme se ještě podívat na nutriční hodnoty. Tak, otevřem si kalorické tabulky. Skvělá aplikace. Nedělám reklamu, nic nedostávám zatím. Ale to je fakt dobrý. Dáme si Veggie Burger McDonald's. Balení má 280 gramů za těch 109 kaček. My si dáme hodnoty na 100 gramů. Má to teda necelých 1000 kilojoulů. Ale co je teda tragédie, třeba pro někoho, kdo by chtěl hubnout nebo aspoň udržovat postavu, tak 7 gramů bílkovin, 12 gramů tuku a 22 sacharidů, to je jako malá tragédie. Děláme si zase screenshot a srovnáme to s úplně obyčejným Big Macem. Big Mac McDonald's, tady seš. Tak, porce je 217 gramů toho Big Macu, což je teda malinko míň, to mě docela překvapuje. Energii má podobnou, to znamená 973 kJ na 100. Ale co je teda masakr, že koukám, že možná teda dietologové ukamenujou, ale Big Mac se tváří jako nejdokonalejší jídlo. Má poměr 12 bílkovin, 12 tuku a 19 sacharidů. Pokud se nemýlím, tak pokud má něco podobně bílkovin jako tuku, nebo mělo by mít ideálně míň, a víc než půlku bílkovin oproti sacharinům, tak to není zase tak špatný jídlo. Malinko vlákniny teda, dost cukru, ale teda musím říct, že mě teda překvapuje, jo. No, každopádně, když teda srovnáme tyhle dvě jídla, pojďme se na ně podívat side by side, jak říkají mileniálové a hipstři. Takže Big Mac 12, 12, 19, 7, 12, 22, takže to má míň bílkovin a víc sacharidů, tuku to má stejně, takže jako se to rozhodně nedá označit za nějaký dietní jídlo, nebo já nevím. Přátelé, to je pro dnešek všechno. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali. Tentokrát mě zase, jak jinak, zajímají vaše názory na náhražky masa. Jak vidíte budoucnost potravin? Já se opravdu těším na to, protože mě se nedaří držet nějaká rozumná váha. Ale tak proto se těším na to, že si prostě do počítače zadám, že chci jíst vepřoknedlo zelo, ale aby to mělo nutriční hodnoty porku. Mějte se krásně, budu se těšit zase příště. Ať se vám daří, to bylo vaše plešatý fast foodový hovado.